Dobrý den, přátelé. Dnes je čtvrtek, předposlední den pátého měsíce a tedy 151. den roku 2024. Je 30. května a tudíž má svátek Ferdinand. Tak co si k tomuto mužskému přesnímu jménu můžeme říci? Ferdinand je dnes mírně archaickým jménem, které má několik teorií výkladu. Zatímco oficiální podoba jména Ferdinand zní velmi honosně, často užívaná domácí podoba jména Ferda je milá a přátelská. Toto mužské křestní jméno má i ženskou variantu v ještě archaističtějším jménu Ferdinanda. Jméno Ferdinand zná vedle češtiny i slovenština a ostatně všechny evropské jazyky, přičemž foneticky se liší v jednotlivých jazycích zcela výjimečně. Jméno Ferdinand s oblibou nosili Habsburkové od Ferdinanda I. až po Ferdinanda V. dobrotivého a nebo i Františka Ferdinanda d'Estre, Právě tohoto rakouského arcivé vody, o kterém paní Millerová na začátku legendární knihy oznamuje Švejkovi, tak nám zabili Ferdinanda. A mezi významnými nositeli jména nesmíme zapomenout na Ferdu Mravence, slavnou to literární postavu Ondře Sekory, ostatně kdo by tu postavičku neznal, že? Jméno Ferdinand je zřejmě starogermánského původu. Vznik jména se dává do souvislosti s germánským jménem Fridunand. Stejně jako jméno Fridunand se pak významově překládá jako smělý obránce a také riskující mír. Některé teorie výkladu jméno překládají jako ten, který se připravuje k jízdě. Ferdinandů je prý u nás 1782, takže jména statistika jej uvádí na 127. místě, co se popularity týče. Jenže to bychom nesměli být v Čechách, protože jiná statistika tvrdí, že Ferdinandů je jen 1240. A proto jsou v popularitě až na 388. místě, přičemž nejvíc je jich prý v oblasti Rýmařova, takže ti, kdo to mají blíž, nemusí jezdit až na konopiště. Spolu s Ferdinandy muži mají dnes svátek i Ferdinandy ženy. Zdislavové a Zdislavy a také Zdeslavy. A na Slovensku, stejně jako v Čechách, mají také svátek Ferdinandové. A když už jsme u těch oslav, tak dnes je Evropský den melanomu, Světový den roztroušené sklerózy a svátek sousedů. To ovšem jen v případě, že je neděle. Tady musím konstatovat, že díky mnohým sousedským vztahům člověk musí říci zaplať Bůh, že je to jednou za sedm let. Po tradičním začátku úvodu, tradičně pokračujeme k našemu malému historickému okénku. 30. května 1416 byl v kostnici upálen husův přítel mistr Jeroným Pražský. 30. května 1434 v průběhu husických válek spojené síly tzv. umírněných kališníků a katolíků porazili v bitvě Ulipan tábority a syrotky vedené Prokopem Holím, který spolu s mnoha dalšími na tomto bojišti přišel o život. 30. května 1498 Krištof Kolumbus vyplul na svou třetí výpravu do Nového světa. Roku 1635, 30. května, Pražský mír ukončil konflikt mezi stavy a císařem za třicetileté války. A 30. května 1640 zemřel vlámský malíř Petr Paul Rubens. 30. května 1631 ve Francii začaly vycházet první francouzské noviny Gazette de France. A 30. května roku 1778 zemřel francouzský spisovatel Voltaire. Roku 1814, 30. května, byla podepsána pařížská smlouva, která měla definitivně ukončit napoleonské války a restaurovat Bourbony ve Francii. 30. května 1866 byla v prozatímním divadle poprvé uvedena opera Prodaná nevěsta bez řícha smetany. A roku 1917 30. května se v Praze konalo veřejné schromáždění, které požadovalo zřízení Československého státu. V roce 1918 30. května byla podepsána Pittsburghská dohoda o pozdějším založení státu Čechů a Slováků. 30. května 1945 začalo vysídlení Němců z Brna, někdy také zvané Brněnský pochod smrti. Jaká to nestydatost nazývat toto vysídlení stejně jako skutečné pochody smrti organizované na konci války Němci? A ten týžden Československá samostatná obrněná brigáda po návratu domů po sedmiměsíčním bojovém nasazení u severofrancouzského přístavu Denkerk vykonala v Praze slavnostní vojenskou přehlídku. V roce 1948, 30. května, proběhly volby do Československého národního schromáždění s jedinou kandidátkou Národní fronty a 30. května 1953 byl přijat zákon o měnové reformě. V roce 1964, 30. května, byl v Praze zahájen provoz železničního Branického mostu. A 30. května 1993 u věznice na Borech byl zastřelen podnikatel Štefan Janda a vážně zranění jeho bodyguardi Julián a Vojtěch Pokošové. Julián následující den zemřel. Vojtěch přežil. Za vraždu byl odsouzen Jiří Kajínek. Bůh ví, jak to bylo. To říkám uvědomí kvality práce a kdyby jenom práce naší policie a justice. Ale pojďme dál, a tak tu mám 30. května 2003. To odstartoval poslední komerční let nadzvukového dopravního letadla Concorde ve službách Air France. A v roce 2008, 30. května, byla v Dublinu podepsána úmluva o zákazu kazetové munice. No a 30. května 2013 Nigérie prosadila zákon zakazující manželství stejného pohlaví. A nakonec dnešního malého historického okénka jsem si nechal takovou specialitku z roku 2017, která tak nějak potvrzuje pochybnosti uvedené v souvislosti se střelbou u věznice na Borech, o které jsem mluvil před chvílí. 30. května 2017 městský soud v Praze rozhodl, že vydání zadrženého Evgenie Nikulina je přípustné jak do Spojených států, tak i do Ruska. No jak myslíte, že to dopadlo? Ruského občana dva roky u nás drželi ve vazbě a pak jako správní slouhové jej vydali američanům. Tak jen pro připomenutí, když už jsem před chvílí mluvil o kvalitách naší policie a justice. Zapomínat se totiž nevyplácí. K extradici Nikulina došlo v noci na 30. března 2018, aniž by bylo předem oznámeno, že o tomto kroku bylo rozhodnuto. Nikulin odletěl na palubě letadla amerického ministerstva spravedlnosti, které tu noc čirou náhodou stálo na ruzini. O Nikulinově vydání nebyl podle svých slov předem informován ani jeho advokáta dílek který tento krok označil za nezákonný. Vydání do Spojených států vyvolalo kritickou reakci Ruska, prezidenta Zemana i bývalého prezidenta Václava Klauze. Naopak jej ocenila americká administrativa. Třeba předseda sněmovny reprezentantů Paul Ryan, no a od nás bývalý minister spravedlnosti Jiří Pospíšil, no jak jinak, tak jeden z těch slouhů navíc reprezentující spravedlnost. Tím zavíráme malé historické okénko a protože stejně jako minule a předminule dnes není k dispozici žádná pranostika, tak už jen uvedu teplotní rekordy pro tento den. V roce 1884 bylo naměřeno plus 3,8 stupně Celzia, což bylo nejméně, Ovšem v roce 2005 to bylo plus 31,7C. Tedy pěkné horko, ovšem průměr bohužel sledovaný až od roku 1961 je 15,4 Celzia. Tak a spolu s teplotními rekordy jsme dokáčeli na konec úvodu, a tudíž má monitor svou cestu do mediálního prostoru volnou. Na začátku si vezmeme k ruce článek Briana Andrewse v překladu pro zvědavce. O zázrak! Kolik je tu dobrých tvorů! Jak krásné je lidstvo! O statečný nový světe, v němž žijí takoví lidé! William Shakespeare Cílem kapitalisty je za každou cenu porazit konkurenta v konkurenčním boji a zaujmout jeho místo na trhu. V éře globálních trhů se děje to tež. Není to však tak dávno, co kapitalistická soutěž skončila, konkurenti byli poraženi, vítěz byl určen. A ten už nechce s nikým soutěžit. Chce napravit status quo a být globálním lídrem. Navždy. V současné době se často objevují názory o nedostatku logiky, či dokonce šílenství v chování kolektivního západu, střílení se do nohy a podobně. Tak tomu však není. Všechny kroky jsou logické a důsledné, cíle jsou definovány zcela jasně. Zničení ruského státu, vyhlazení obyvatelstva země, především Rusů. Nebo, jak nyní diplomaticky říkají západní v uvozovkách diplomaté, Způsobit Rusku strategickou porážku na bojišti. Za bojiště je v současnosti označena Evropa. Linií dotykuje území Ukrajiny, v čele stojí lidé z Washingtonu. Strategické úkoly stanovují globální vlastníci, ti také rozhodují o začátku a konci válek. Zároveň není pravdivé tvrzení, že válka s kolektivním západem je pro Rusko válkou o existenci. A pro podmíněný západ je to jen ochrana jeho privilegií. Porážka ve válce a vznik multipolárního světa znamená, že globální vlastníci ztrácejí monopol na bohatství a moc, což se rovná smrti, když ne fyzické, tak ekonomické a sociální. Globální vlastníci aktivně vytvářejí globální korporaci, která vyžaduje výkonné a loajální manažery, kteří v ní budou pracovat. Je třeba přiznat, že vlastníkům se daří úspěšně řešit personální problém. Vyhlídka na vstup globální korporace, proniknutí mezi elitu a kariéru v globálním světě se ukázala jako velmi lákavá. Prezidenti, premiéři, ministři obrany, zahraničí, šéfové mezinárodních organizací, majitelé médií a tak dále věrně slouží vlastníkům, ničí suverenitu svých zemí, a vzdorně opomíjejí zájmy obyvatelstva, kterému musí věrně sloužit. Navíc jsou připraveni obětovat životy milionů obyčejných lidí, aby dokázali svou lojalitu a schopnost vůči vlastníkům. To se stalo i v Rusku v 90. letech minulého století po rozpadu Sovětského svazu, kdy se k moci dostali liberální reformní politici a za nimi stojící oligarchové. V zemích podmíněného západu a na území bývalého Sovětského svazu globalisté dlouhodobě a úspěšně řeší úkol přeformátovat vědomí lidí, jejich hodnotový systém a formovat obraz agresivního nepřítele, který představuje smrtelné nebezpečí. Politika likvidace totální kontroly, bezohledného boje proti dizentu vojenské psychózy. Obecně řečeno, obyčejný fašismus. Majitelé chápou, že překážkou realizace jejich plánů je původní především bílé obyvatelstvo evropských zemí a Spojených států s relativně vysokou životní úrovní, se schopností samostatně myslet a klást odpor. K takovým zemím samozřejmě patří i nadnárodní Rusko. Aby tento problém vyřešili, zorganizovali vlastníci nahrazení původního obyvatelstva Evropy přistěhovalci z Azie a Afriky a v případě Spojených států také přistěhovalci z Latinské Ameriky. Ti jsou snáze ovladatelní a snadněji se rekrutují jako vojáci do budoucích válek. V Rusku je původní obyvatelstvo nahrazováno migranty ze Střední Asie a Kafkazu. Cíl je zcela jiný – rozpoutání mezietnických a mezikonfesních ozbrojených konfliktů a rozpad země zevnitř, po němž následuje zabrání nebo ovládnutí jejího území a zdrojů v zájmu globálních vlastníků. Největším vítězstvím globalistů by bylo rozpoutání války mezi Ruskem a Ukrajinou a uskutečnění jejich odvěkého snu o masovém vyhlazování Rusů Rusy a v širším smyslu Slovanů Slovany. Chamtivost je vážná patologie, neléčitelná. Je jen málo architektů odvážného nového světa, kteří touží po absolutní moci a bohatství. Je několik desítek tisíc. V porovnání s počtem světové populace je to hodnota neznatelná. Aritmetická chyba. Neuvěřitelné. Aritmetická chyba může zničit lidstvo. A teď je tu Morgan Murphy ve zpracování po kecu 24. Amerika je v zahraničních intervencích opravdu špatná. Proč si Biden myslí, že Ukrajina bude jiná? Jednou z prvních operací, které provedla ústřední spravodajská služba CIA po svém založení v roce 1947, bylo vytvoření armády pro boj proti Sovětům na Ukrajině, takzvaná operace Slavík. CIA měla za cíl znovu na Ukrajině vytvořit nacistické eskadry smrti, které Němci nazývali Nachtigal. Nově vytvořená americká spravodajská komunita usoudila, že je v pořádku spojit se s komunisty, abychom zničili fašismus. Nyní po válce bychom se mohli spojit s fašisty, abychom zničili komunismus. Není překvapením, že operace Slavík byla velkolepým selháním. Kémelští špioni objevili každý aspekt plánu dlouho předtím, než byl zahájen. Ve svých prvních letech se CIA potácela od jednoho fiaska k druhému. 20. září 1949 analytici CIA prohlásili, že sovětský svaz nebude schopen vyrábět jadernou zbraň po dobu nejméně dalších čtyř let. O tři dny později musel Truman zemi sdělit, že Rusko má bombu. Dnes to bohužel není lepší. V roce 2021 se americké spravodajské služby podívali do své křišťálové koule a řekli vysokým představitelům kongresu, že afgánské národní bezpečnostní síly mohou Taliban udržet na úzdě rok nebo možná déle. Taliban dobil Kábul během několika hodin. Mluvčí Národní bezpečnostní rady John Kirby později suše poznamenal – Očividně jsme to nepochopili správně ohledně této zpravodajské informace. Příští rok americká rozvědka zvolila opačný směr na Ukrajině a předpovídala, že hlavní město Kiev by mohlo padnout do několika dnů po ruské invazi v roce 2022. Za dva roky Kiev stále patří Ukrajině. Stupidní analytici dokonce navrhovali evakuaci Volodymyra Zelenského Evidentně se vůbec nepoučili z katastrofální americké evakuace afgánského prezidenta Ashrafa Ghaniho. Co udělali správně? Avril Hejsová, ředitelka národní rozvědky, tleskala své agentuře za to, že správně předpověděla, že Rusko plánuje invazi na Ukrajinu. Vyhodnocujeme, že prezident Putin je připraven na dlouhodobý konflikt, uvedla v květnu 22. Neříkejte opravdu. 100 000 vojáků, které Putin schromáždil na ukrajinské hranici, bylo pravděpodobně užitečným vodítkem. Mnozí v naší spravodajské komunitě se posmívali tomu, jak Putin kritizoval těžkopádnou ruku Ameriky na Ukrajině. Ti, kteří se odvážili poukázat na to, že CIA po druhé světové válce infiltrovala na Ukrajinu bývalé nacisty, byli označeni za loutky ruských dezinformací. Byli by raději, kdybychom nepřipomínali provokativnější nedávnou historii USA na Ukrajině, z velké části založenou na špatných amerických zpravodajských službách. Během demonstrací na ukrajinském Majdanu v roce 2013 Viděli američtí představitelé, včetně tehdejšího viceprezidenta Joea Bidena, příležitost naplnit předpovědi poradce prezidenta Jimmyho Cartera pro národní bezpečnost Zbignieva Březinského, který tvrdil, že bez Ukrajiny Rusko přestává být euroazijským impériem. Tím, že přitáhli Ukrajinu blíže k Evropě, NATO a USA usoudili, že bychom mohli ruskému Medvědovi věrvat drápy. USA tak podpořili sesazení demokraticky zvoleného ukrajinského prezidenta Viktora Janukoviče a Viktoria Nulandová, Obamova náměstkyně ministra zahraničí pro evropské a eurazijské záležitosti, se pochlubila, že Spojené státy investovaly 5 miliard dolarů do posílení autority Ukrajiny ke vstupu do Evropské unie. Během převratu skutečně rozdávala sušenky – Nulandová byla později zachycena na zahrávce, jak plánovala, kdo bude ukrajinským prezidentem po převratu a přiměla Joe'a Bidena, aby neváhal, aby fakt na EU za to, že nebyla dostatečně agresivní vůči Moskvě. Na poput Biden podpořil povstání na Ukrajině. Nic nemůže mít větší dopad na zajištění našich zájmů. Janukovič byl svržen v následujících měsících Nulandová tlačila na USA, aby vyzbrojili Ukrajinu a pečlivě vytvořila mediální zprávu. Chtěl bych vás vyzvat, abyste použili slovo obraný systém k popisu toho, co budeme vytvářet proti Putinovým útočným systémům. Pokud vám příručka Nulandové pro změnu režimu zní povědomě, Zastavme se na chvíli a zamysleme se nad tím, že její životopis také zahrnuje funkci hlavního zástupce poradce pro národní bezpečnost viceprezidenta Dicka Cheneyho. Její manžel Robert Kagan patřil k hlavním zastáncům americké nabubřelé myšlenky přinést do Iráku demokracii a stabilitu s svržením Sadáma Husajna. Na Ukrajině se vměšovali i další američtí hráči. 12. dubna 2014 ředitel CIA John Brennan tajně navštívil Ukrajinu a zahájil novou skrytou válku s Ruskem. V nedávné zprávě New York Times se ukazuje, že CIA od jeho návštěvy provozovala na Ukrajině tucet tajných základen. Není divu, že se Brennan bál Trumpova vítězství. Překvapivé Trumpovo vítězství v roce 2016 celé toto manevrování podkopalo. Opravdu doufám, že se vy a prezident Putin dokážete sejít a vyřešit váš problém, řekl Trump Zelenskému. To by byl ohromný úspěch. Trump snížil teplotu, ale pozastavení dodávek zbraní na Ukrajinu se stalo hlavní příčinou jeho prvního impeachmentu. Během šesti týdnů od nástupu do úřadu Bidenova administrativa nastartovala pomoc Ukrajině a v březnu 2021 dodala 125 milionů dolarů. Před dvěma týdny toto číslo přesahovalo 185 miliard dolarů. Amerika má dlouhý seznam neúspěšných intervencí založených na chybných zpravodajských informacích. Afghánistán, Libie, Irák, Panama, Haiti, Srbsko, Grenada, Irán, Jižní Větnam, Kongo, Kuba, Guatemala, Albánie, Dominikánská republika a další. K předpovědi konečného výsledku našeho nejnovějšího laškování na Ukrajině není zapotřebí inteligentního génia. Takto byl Morgan Murphy, bývalý tiskový tajemník ministerstva obrany, poradce pro národní bezpečnost Senátu USA, a veterán z Afghánistánu. A teď se z Ameriky přesuneme do Evropy, konkrétně do Německa. Ze zdrojů jako Thüringen 24, Bild a Zeit Online zpracoval Roman Bednár článek Německo v plné přípravě na válku. Možná jste si také všimli tankového konvoje v Durinsku v pátek brzy ráno 24. května. Tak začínal krátký článek durinských novin Thiringer 24, který prozradil jen to nejnutnější, tedy téměř nic. Noviny dále psaly, i přes Géru hřměly tanky na plné pecky a v noci děsili nevyspalé a nic netušící občany ze spánku. A pak se objevily další informace. Jak v uvozovkách překvapivě píší durinské noviny Thüringer 24, tanková kolona Bundeswehru nebyla ve 4 hodiny ráno příliš tichá. Každý, kdo cestoval po dálnici A4 na nahoře Langenberg, musel vidět nejen modrá a žlutá světla, ale také slyšet valící se bojová pásová vozidla. Deset tanků Leopard se valilo po dálnici, Ernst klara Klára setkištase a cáblštá. Ale jaký byl důvod tohoto nočního pohybu tanků? Tajná akce, jakých v Německu přibývá. Jednalo se o trasu leopardů A71 na dálniční trojúhelník Seedharts přes A38 na dálniční křižovatku Rieperchtal a pak na A9 na křižovatku Weisenfels. Technická zastávka sasko anhaltská kasárna ve Weissenfelsu, příjem zásob a technický servis. To naznačuje, že tanky byly stále kontrolovány z hlediska způsobilosti k jízdě a plně natankované a tedy připravené k dobrému výkonu v cílové destinaci. A9 do Hermsdorfer Kreuz přes A4 na křižovatku Gera Langenberg. Gera, Franz, Mering, Štráse, Cílová stanice. Když redakce Durinských novin požádala o vysvětlení noční akce, mluvčí Bundeswehru uvedla, že šlo o přesun druhé roty 393. tankového praporu Bad Frankenhausen. Kromě deseti hlavních bojových tanků zde bylo také vyšprošťovací vozidlo a tři kolová vozidla. Celou akci podle ní podporovala policie a vojenská policie. Konečnou zastávkou bylo hlavní nádraží Gera. Nebylo však komentováno, co se dělo poté a zda byly bojové tanky Leopard převezeny z nádraží směrem na Ukrajinu. Válečná indoktrinace společnosti Západu Z pohledu Moskvy na to vyhlásí rusku válku, pokud udělá to, o čem včera informoval německý mainstream ve dvou titulcích – vojenčtí, političtí a společenští představitelé Západu překrucují původ ukrajinské války polopravdami a nepravdami a s pomocí těchto nepravdivých informací se prosazuje restrukturalizace společnosti a četné oblasti společnosti jsou prostoupeny a otráveny militarizací. V současné době zažíváme, jak se sociálně demokratický v uvozovkách militaristický minister Boris Pistorius stal u velmi mnoha občanů nejoblíbenějším politikem v Německu. A to díky prosazování změny mentality směrem k vedení války, ačkoliv je to v přímém rozporu s požadavkem míru zakotveným v německé ústavě. Mnohá názorová média a přední politici v Německu tuto změnu mentality ve společnosti podporují a otevřeně po ní volají. Sociální psycholog Harald Welzer varuje: Prožíváme změnu paradigmatu ve společnosti, válka se stává stále možnější a nutnější, a to i přesto, že článek 26 německé ústavy stanoví, Činy, které jsou prováděny s úmyslem narušit mírové soužití národů, musí být trestány. Jeden z titulků včerejšího vydání deníku Bild zněl Vojska NATO se připravují na operaci na Ukrajině. Jiný titulek Zeit Online včera oznamoval NATO je v Německu. NATO chce umožnit Ukrajině používat západní zbraně v Rusku. V budoucnu by Ukrajina měla mít možnost útočit západními zbraněmi i na vojenské cíle v Rusku. Na vyzvalo své členské státy, aby umožnili Ukrajině použít západní zbraně proti vojenským cílům v Rusku. Parlamentní schromáždění NATO přijalo v bulharském hlavním městě Sofii odpovídající prohlášení pod heslem Stůjte při Ukrajině až do vítězství. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg uvedl jako příklad možného použití západních zbraní ukrajinskou oblast Charkova. V dubnu letošního roku jednal výbor pro zdravotnictví Spolkového sněmu o posílení zdravotnického systému v případě války. Konkrétně se jednalo o zdravotnickou službu Bundeswehru. V této souvislosti vysvětlil generální štábní lékař Norbert Weller. Abychom se mohli připravit na scénář aliančního útoku, potřebujeme silné partnery a dobrou zájemnou spolupráci. Spolupráce mezi klinikami Bundeswehru, klinikami svazu pojištění a odpovědnosti zaměstnavatelů, univerzitními klinikami a více než 660 klinikami německé zdravotnické sítě potřebuje spolehlivé zabezpečení a nový právní rámec. A v neposlední řadě také potřebujeme, Digitalizace, digitalizace a digitalizace. A ještě nejsme tam, kde bychom měli být. Výbor se zabýval výzvami péče o pacienty v případě války, kterou nelze srovnávat s péčí o civilní pacienty. V případě války je třeba počítat s několika stovkami zraněných denně. V evropských zdravotnických zařízeních se však požadavkům na případnou obranou událost podle výboru dosud přikládal malý význam. Rada německých měst požaduje rozšíření infrastruktury civilní obrany a bunkrů, jaká existovala za druhé světové války, aby se připravila na tzv. nouzovou válku. Minister vnitra Fraser vyvíjí takové iniciativy a dokonce považuje za nezbytné výrazné rozšíření civilní obrany a v Hádensblatu oznámil velké investice do dobrých varovných systémů, moderních vrtulníků a dalšího vybavení. Minister školství Štár Watzinger považuje školy za odpovědné za přípravu mladých lidí na válku. K tomuto závěru dospěl Bayerischer Rundfunk v reportáži z poslední konference CDU. Německo diskutuje o své armádě a CDU se chce postupně vrátit k povinné vojenské službě. Svaz Bundeswehru chce do ní zahrnout všechny, kdo jsou schopni vojenské služby. Jasně také upraveno použití médií a civilní obrana se zapojuje i do války. Plnění humanitárních úkolů je nezbytné, protože ohrožení civilního obyvatelstva ozbrojenými konflikty nelze s jistotou vyloučit a jsou představitelné nebezpečné situace, ve kterých má civilní ochrana smysl. Retorika militarizovaných médií prozrazuje manipulaci. Ve válce nelze vyloučit, že lidem bude ublíženo, to je ostatně součástí jejího smyslu. Proto se v odstavci 22.2 2. uvádí: Civilní obyvatelstvo má být zvláštním způsobem varováno pouze v oblastech, kde v průběhu válečných akcí zjevně hrozí bezprostřední nebezpečí. V tomto případě je třeba varovat civilní obyvatelstvo. Nyní všechny tyto válečné plány nacházejí své další rozpracování v tzv. operačním plánu pro Německo. Při rekonstrukci bezpečnostní politiky je jasné, že Německo a jeho obyvatelstvo se musí stát více defenzivním, aby bylo vyzbrojeno proti hrozbám a agresorům. Těmto výzvám musí čelit stát a společnost jako celek. Za tímto účelem vypracovávají odborníci ze všech oblastí Bundeswehru ve společné plánovací skupině složené ze spolkové vlády, spolkových zemí a obcí vojenskou část plánování obrany státu. Operační plán pro Německo. Bundeswehr vysvětluje, na spolkové úrovni jsou klíčové rezorty pro realizaci efektivní celkové obrany spolkové ministerstvo vnitra a spolkové ministerstvo obrany. Od začátku března 2023 se v TER, FI, K DO, BV připravuje operační plán pro Německo. Odborníci a vojenští plánovači ze všech částí a oblastí Bundeswehru spolupracují na společné plánovací skupině. Jedná se o koordinované úsilí mezi NATO, tzv. teritoriálním velením, spolkovou vládou a civilními subjekty. K tomu dodávám, v Evropě přibližně 50 jaderných elektráren a mnoho dalších jaderných zařízení. Jen tato zařízení mohou v případě zásahu způsobit, pokud budou zasažena obrovskou jadernou katastrofu. To bez pochyby znamená jediné. Budoucnost lidského života v této části světa je možná pouze v případě, že bude mírová. Bohužel v Německu už na semaforu svítí zelená. Zelená pro válku. A semafor je zavedený termín pro německou vládu v Berlíně. A všechny výhybky už byly přepnuty na koleje, které vedou k válce. A nikde v Evropě se nekonají žádné obrovské masové demonstrace proti válce a zamír. Nechají Evropané místo toho masy připravovat a natchnout pro válku, aby v ní pak mohli hromadně zahynout. Jsme pět minut za polovinou dnešního monitoru a jdeme domů. Je tu komentář Štěpána Chába. Bydlení po Pirácku. Sliboval, že vyřeší krizi bydlení. Vypracoval plán, všechno si spočítal, ale vláda o tom nechce ani slyšet. Ivan Bartoš, kapitán pirátského šlapadla na českém kačáku. Jeho plán je prostý. Zaměstnat 200 úředníků, kteří budou radit lidem, kteří potřebují sehnat bydlení. A k tomu jako bonus systém státních garancí pro vlastníky bytů. A já nevím, jsem jen obyčejný flyboy z Horní Dolní, ale mně to přijde celé trochu nedotažené, snad až blbé. A to včetně podpory 50 neziskovek, za které se ministerský pirát skrývá. Tak na to koukněme. Vláda Petra Fialy se brání tomu, že by vzniklo 200 poradenských byrokratických míst, která by radila nuzným a chudobným občanům, kterých získat bydlení. Není se co divit. Na jednu stranu zní oficiální důvod: Nechceme zvyšovat počet úředníků, na druhé straně jde cítit i druhý nátěr námitek: Nechceme tvořit korupční prostředí s nějakými bytovými komisemi. Navíc ve věci duní i to, jak se krásně nacazují čísla. V dopise 50 neziskových stojí: Dne 15. května 2024. Byl na vládu předložen návrh zákona o podpoře bydlení, který představuje dlouho očekávanou legislativní systémovou podporu pro 154 tisíc dětí, včetně 61 tisíc dětí, kteří se v současné době v České republice již nacházejí v bytové nouzi, a tak pro další milion lidí, kteří jsou bytovou nouzí ohroženi. Vidíme, slyšíme. Milion lidí v ohrožení. Bu-bu-bu. Desetina republiky v dohledné době posedí pod mostem a bude si v hořících sudech hřát ruce. Tomu zabrání 200 úředníků? Předpokládám, že s napojením na pod apelem podepsané neziskovky. Že by odtud vanulo? Druhé opatření připravené pod patronací ministra pro neziskovky Bartoše. Garance státu pro vlastníky bytů. Co je to za herberg, že... Představme si to napříkladu. Jste majitelem volného bytu. Hroupama nevíte, co s ním, tak ho nabídnete státu, že jej bude pronajímat za vás. On vám bude garantovat jednání s podnájemníkem případné vymáhání nájemného. A protože to má být obdoba sociálních bytů, tedy bytů pro chudší vrstu obyvatel, předpokládám, jen předpokládám, nevím, bude vlastníka stát tlačit do rozumné výše nájmu. Otázkou je, proč by to vlastník dělal, když může byt pronajmout za komerční cenu. Poptávka bytů dalece převyšuje nabídku. Ale dejme tomu, že by do toho nějaký vlastník šel. Kolik takových bytů bude? Pár jednotek, desítek, možná stovek v rámci celé republiky, když budu optimista. Vyřeší to bytovou nouzi až milionu lidí, jak píší neziskovky zoufalý apel na vládu. Osobní vsuvka. Kdybych byl majitelem bytu, rozhodně neuvažuji o tom, že jej dám k dispozici státu a jeho proradným chapadlům, která začínají ovládat neziskovky. Zaplést se se státem je vždy velmi problematické. Vyvázat se z takového zapletení je během natrať dlouhou tak, jako dokáže být dlouhé soudní jednání nebo projednávání jednoho případu. Tedy i desetiletí. To není nikterak zloáňný ni pohled na vlast, ale nastát jako úřednický moloch, který dokáže člověka stírat do bezvědomí. Vždy, samozřejmě, s dobrými úmysly. Ministrem Bartošem navržené přijde mi naivní zároveň a velmi poplatné neziskovkám. Jako mluvčí 50 neziskovek stanula iniciativa zabydlení, která je na výplatní pásce nadace OSF tedy nadace progresivistického gurua George Soroshe. S kterou si neravno zahrávat, protože v jeho filantropických činnostech je, dle mého pohledu, vždycky čertovský růžek prolamování se do systému a jeho postupné ovládnutí, případně vysosávání kapitálu z veřejných peněz. V tomto případě vznik 200 úřednických míst a navázání neziskových organizací na jejich činnost. Vždyť George Soros si stejně jako náš Bakala vydělal své miliardy za pomoci machinací s veřejnými statky. Soros dovedl miliony Britů na propast bídy, aby mohl mít své miliardy. Bakala zase prokaučoval byty na Ostravsku. Garance státu vlastníkům bytů? Proč ne? Ale je to jen kapička v moři bytové krize, která ve výsledku nic nevyřeší. Stát má postupovat tak, aby ulehčil výstavbu bytů. Například Bartošova novela stavebního zákona, u které si sliboval zmenšení agendy stavebních úřadů o 30%, se setkala s velmi rozličnými reakcemi samotných úřadů. Ano, budeme přibírat nové zaměstnance kvůli předpokládanému nárůstu agendy, potvrdila například mluvčí rakovníka Kateřina Hradilová pro i dnes. Stavební úřady se změny děsí a schání nové zaměstnance. Město Jičín slovy v souvislosti s reformou stavebního zákona přijmeme kolegy ukazuje, že slibovaných 30% zmenšení agendy stavebních úřadů vychází pravděpodobně jen z mrtvých výpočtů na ministerstvu, které nevycházejí z reality. Potřeba zakotvit a mít vlastní bydlení je jednou ze základních potřeb člověka. Proto si ujasněme, že cílem projektu je uspokojení vlastních bytových potřeb, nikoli potřeb developerů. Pro ně připravíme jiná řešení, uvedl v roce 2021 pro E15 polský ministr pro rozvoj a technologie Waldemar Buda. Osvětloval tím novelu, která předpokládá, že rodinné domy v Polsku nebudou zatížené stavebním povolením. V délce vyřízení stavebního povolení se Česko řadí mezi rozvojové země. Naposledy jsme se umístili na 157. místě ze 190 zemí. V České republice trvalo v roce 2019 získání všech povolení v průměru 246 dní, píše server Finance. Je tu prostor, kde by mohl minister Bartoš zapracovat a skutečně ulevit celé společnosti. Místo toho jsme se dočkali návrhu na bytovou komisi nadsucanou neziskovkářskými potentáty přisátými na státní cecík. Pod výzvou neziskovek je podepsaná i Klára Šimáčková-Laurenčíková, progresivní to guru české scény. Nebo boha ho přemlouvání vlastníků bytů, aby své byty předali do zprávy státu. Je to trochu divné. A to nám Bartoš šel do vlády s tím, že krizi s bydlením vyřeší. Navíc se od roku 2027 řítí na zemi tzv. zelená daň, kterou už schválil Evropský parlament. Zelená daň zatíží vedle osobní dopravy také bydlení, potažmo vytápění. Na vše půjdou emisní povolenky, které, jak dokládá Echo 24, se můžou urvat ze řetězu a bydlení prakticky znepřístupnit úplně. Však si vzpomeňme na loňskou parádu s energetikou. Velkou část krize způsobily povolenky. Pozastavoval jej někdo? Jednalo se o jejich revizi? Nejednalo? Nepozastavilo. Jen se lidem citelně zvedli platby a energetické firmy si nemravným způsobem mastily kapsy. Od roku 2027 citelně podraží pohoné hmoty a vytápění budov. To nevypadá jako krok v podpoře bydlení, protože povede jen k dalšímu zdražování prakticky všeho. Do budoucnosti nikoli s technologickým rozvojem, ale s řízeným chudnutím populace. Řešení pro chudé domácnosti, rodiny, které i s dětmi žijí na ubytovnách, Stát neměl rozprodat zapakatel svůj bytový fond po revoluci. Část si měl nechat právě pro potřebné profese ve městech nebo pro chudé domácnosti, Neudělal to. Teď si takový fond musí vybudovat. Ale to je drahé, pracné a na dlouhé lokte. A tak místo toho stvoříme korupční prostředí poradců napojených na nezisk. Činnostím budeme předstírat perfektně, ale nic nevyřešíme. Taková pirátská metoda pod heslem Pusťte nás na ně. A že bychom to měli nechat trhu, Jakému? Tomu korporátnímu, který z České republiky udělal prakticky nesvéprávnou montovnu bez přidané hodnoty? No, potěž pámbu. Na závěr dnešního monitoru tu mám pro vás komentář Josefa Vohnouta. Table zásadové hodnotově orientované zahraniční politiky. Poslední dny byly nabity zvláštními událostmi, díky kterým se naše hodnotová politika dostala do takových zajímavých zákrut a nabila nových rozměrů. Celé se to nějak zašmotechává. Už ani kovaní liberální soudruzy neví, co by se mělo správně říkat. Libozvučná slova linoucí se z jejich propagandistických trup se dostala do konfliktu se skutečností. Evropská solidarita v praxi Rusko je splozenec pekel a proto od něj nemůžeme brát ani kubík plynu. S dňáblem však mohou obcovat vysoce prověřené země, které tu tíhu zodpovědnosti za odběr ruských dodávek vzali na sebe. Aby nevznikla mílka, jedná se pochopitelně o skapalněné molekuly svobody, ve kterých rozhodně není ani stopa po ruském plynu vsunout se jako prostředník do dodávek mezi Rusko a země střední Evropy a vydělávat na tom, to by nikoho nikdy nenapadlo. Taková myšlenka není ani hodna idealistických myslí našich spojenců. Situace je způsobena jen tím, že v německém rozpočtu je díra a hod to někdo musí zaplatit. To pak jdou stranou všechny dohody o volném pohybu zboží. To totiž platí jenom směrem k nám. Článek optimisticky končí veselým závěrem: že čím méně plynu proteče přes Německo, tím víc budeme platit. A to se vyplatí. Ale pozor, ať posluchače ani nenapadne přemýšlet, kdo pak je konečným příjemcem zisku ze zvýšených cen za plyn. Vedlo by to totiž k ideozločinu. Takové otázky si ani nelze klást. Mimochodem, Vzpomínáte si, jak se vláda byla v Prsa, že zásobníky jsou plné, ale zlí dezinformátoři mluvili o tom, že ty zásobníky nepatří našemu státu? Takže jsme se zbavili závislosti na Rusku a získali jsme závislost na Německu. Škoda, že si nikdo nepoložil otázku, co je špatného na tom nechat se od nepřítele zásobovat levnými surovinami. Však jsou na světě i jiné země než Německo. Přesně tak. Německo není jediné, kdo je naším skvělým spojencem v osvobozování se od ruských paliv. Tedy, abych citoval soudružku Pekarovou zcela přesně tak. Azerbajdžán je náš důležitý partner v oblasti energetiky a úsilí o odklon od ruských fosilních paliv. Rozhodně jsme si nekladli rozvratné otázky, jak se azerským soudruhům podařilo tak pěkně a rychle zvýšit těžbu, aby pokryli spotřebu Evropy. Penízky proudili do baku jako zlatý déšť, hodnoty se budovaly, vše bylo zalité sluncem a dokonalé. Pak přišla ta drobná patálie s náhorním Karabachem. Soudružka Pekarová se to rozhodla hodnotově vyřešit a zajela na místo, aby domorodcům dala pár dobrých rad ostře odsoudila akce Arménie, jejímž pozorovatelům v parlamentním schromáždění Rady Evropy a také Francie vůči Azerbajdžánu. Jenže ouha, prezident Macron se nechal slyšet, že nasadí francouzské vojáky na Ukrajině, pokud Rusko dobude Oděsu, což je hodnotově naprosto správné. Než stihla souduška Pekarová něco hodnotného říct, tak se objevil další drobný zádrhel a to nepokoje v Nové Kaledonii. Náš skvělý muslimský partner ryze nehodnotově zatápí francouzům a za peníze, které získal také od nás, tam rozdmíchává nepokoje. Nejde jen o nějaký bezvýznamný ostrůvek někde na druhé straně země. Ale na tomto území se nachází významná naleziště Niklu. Kdo si pamatuje lekce z materiálu a jejich výroby, tak ví, že bez Niklu není žádná zbrojní výroba. Abychom docenili rozměr problému, tak Nová Kaledonie je zámořským územím Francie. Jedná se tedy o útok na její teritoriu. Jde o tu samou Francii, která vyhrožovala Rusům, ale přitom nedokáže zatlačit na malý Azerbajdžán, aby toho nechal. Takže slova o zastavení Ruska zní poněkud trapně. Zkaz je celkem jasný. Pošli vojáky na Ukrajinu a tohle ti zařídíme v Paříži. Po výpěsku v Nigeru, to s odhodláním Francie válčit s Ruskem, už nebude asi tak horké. No, co teď, soudružko Pekarová? Za naše peníze, co jsme nasypali azerským soudruhům, má problém náš hlavní spojenec v protiruském tažení Francie. Třetí světr nebo další vlna sankcí? Naštěstí tu máme další pravověrné soudruhy. Ale skoro jsem nevěřil svým uším, když jsem slyšel, jak se Rostomile rozpovídal soudruh generál-státní prezident. V rozhovoru se mu tak nějak doslov připletly cymírské fráze. Asi mu ruští agenti zaměnili projev. Před rokem tyhle slova byla odporné zrácovství, kolaborace s Ruskem a vůbec podpora světového zla. Naštěstí to napravujeme pouzováním našich státních představitelů v Mikinách kde český lev přerovnává granáty. Byli jsme připraveni dodat milion granátů, pak 100 tisíc, pak 2 miliony, pak a tak dále. Teď se to drobátko zadrhlo. Myslím si, že Rusům stačilo obchodníkům se zbraněmi udělat takovou akční nabídku. Prodej granáty nám, nebo budeš mít brzy deprese, že jsi na nás byl zlý a skočíš z toho žalu z okna což je sice proti hodnotám, protože házet někoho z okna je bez špatné, ale granátů máme stále nějak nedostatek. Jistě je to tím, že je dostáváme v utajení, že ano. A s těmi okny to je jenom další důkaz, jak je nutné bojovat s ruským zlem. Vůbec dvouminutovky nenávisti proti těm, co si dovolí s námi nezdílet hodnoty, jsou takovým posledním hitem sezóny. Prostě nejsi můj kámoš, tak půjdeš do kytek. Naše skvělá hodnotová politika vede k záplavě plamených slov na adresu nepřátel. Není divu, že z toho jednomu příznivci pravdy a lásky trochu hráblo. Zal pistoli a rozhodl se předsedu vlády Fica jen tak trochu pozlobit pěti výstřely, aby věděl, že být proruský není dobře. Prostě jen taková taškařice omluvil se, tak to je zcela jistě v pořádku. Rozhodně za to pravdomluvná média nemohou, protože nikoho, krom zapšklých flastenců, by ani nenapadlo, že čtení síly na nepřítele by mohl být impuls k onomu ohavnému činu. Zkuste si ve své bujné fantazii představit obrácený případ, kdyby předsedu progresivního Slovenska postřelil militantní příznivek smeru. Nastaly by nevýdané orgie pravdy a lásky. ČT by vysílala jeden speciál za druhým a docházelo by k pravidelné exhibici pravověrných v morálním soláriu. A co pak by se asi v této atmosféře dělo, kdyby si někdo dovolil na svůj účet vyvěsit veselé heslo Pizzo, jako tuhle soudruh matásek? To by se smál té legraci, až by se zamříže popadal. Table se zatýkačem. Když už jsme u těch mříží, tak se nějak stalo, že hlavní prokurátor Mezinárodního trestního soudu Karim Khan požádal o zatykač na izraelského premiéra Netanyahu. Spochybňovat vydání zatykače je takové inu zvláštní, protože by to znamenalo zasít pochybnosti o správnosti těch předchozích zatykačů. Zmíněné rozhodnutí je naprosto nepochopitelné o to víc, oč bylo pochopitelnější v případě ruského prezidenta. Ty oslavné ódy na spravedlnost a nezávislost zmíněného soudu v ruském případě trošinku trapně neladí se současným postojem. Inuhra na černé a bílé má své komplikace. Do toho se to celé ještě víc zamotalo, když soudruh Borel údajně vydal pokyn zatykač na území EU vymáhat. Zapeklitá situace. Na jedné straně soudruzi v Bruselu, kteří nemohli udělat chybu, že ne? A na druhé straně naše podpora Izraele. Věřím, že lokajové z toho musí mít hlavu naprosto zamotanou. Ale netřeba se bát, alespoň v jedné situaci máme hodnotově jasno. Nějací zlí přisluhovači ruskému vlivu chtějí v Gruzii přijmout obdobu amerického zákona o identifikaci finančních toků do neziskových organizací. Což je samozřejmě zcela a naprosto nehodnotové neboť jde o území odlišné od USA a přijmout takový zákon je proruské. Naprosto logické, ne? Komu to logické nepřijde, tak podléhá dezinformacím. Gruzínský premiér nějakým nedopatřením v telefonátu slyšel slova, která vyhodnotil jako jasnou výhrušku proti své osobě. Takové metody jsou EU naprosto bytostně cizí a rozhodně to nevypadá jako klasická mafiánská otázka. Co děti? Zdravé? Potom, co se premiér ozval, že tohle si líbit nenechá, tak lepšo žena ze správného tábora řekla, aby nešířil konspirační teorie. Taky to nechápu. Taková zhýralost. Věřit víc tomu, co slyší, než že EU je strana světového dobra a nekonečné lásky. Lepšo lidé jsou všude na světě stejní a určitě to není tím, že by prošli stejným školením, kde pak? To je totiž taky konspirační teorie a co je takto označeno, tomu nikdo soudný přece nemůže věřit. Protože máme takové pěkné cíle, že zhubíme všechen uhlík, abychom, abychom, No to je jedno. Zkrátka a dobře a prostě je to potřeba, abychom všichni nezemřeli. Proto na scénu nastupuje osvědčený recept na řešení každého problému. Regulace, zdanění a dotace. Pro tentokrát, pro naše hodnoty, zdaníme topení. To by vás nenapadlo, co bando dezolácká. Vtipkovalo se, že už stačí zdanit jen vzduch, ale EU nás zase převezla a zdaní vytápění. Je vám v zimě zima? Ano. Tak koukejte zaplatit, aby v létě nebylo teplo. Ale nemusíme mít ani trochu strach, protože se obavy ze zdržení tepla či dopravy mají podle EU částečně rozptýlit vznikem sociálního fondu, v němž bude k dispozici 86,7 miliardy eur, tedy přes 2 biliony korun. Sebereme lidem skoro vše, až skoro zdechnou, a pak jim za oslavný fanfár pár halířků vrátíme. Je to docela balík v tom fondu, co? ale ať už nikoho ani nenapadne přemýšlet nad poměrem vytaženo z kapes lomeno protože to bychom se dostali do lepkavé sítě dezinformačních narrativů. Aby to neznělo tak drsně, jakože jen tak zdražujeme živobytí, tak soudruh Pavel Zámyslický, ředitel odboru energetiky a ochrany klimatu Ministerstva životního prostředí, představil skvělé cíle, za které stojí bojovat. Stěží uvěřit, že to není choromyslný chovanec, který úprchl z ústavu šílenství, ale pro pobavení Davu ho nechali mluvit. Ten článek opravdu stojí za přečtení jako naprostá ukázka ideologického hukotu v hlavě. O ním krásným fondem všechny zranitelné domácnosti, zranitelné mikropodniky nebo zranitelní uživatelé dopravy ochráníme. Ano, tolikrát tam slovo zranitelní zaznělo. Pokud si dobře vzpomínám, tak zranitelní v dopravě jsou cyklisté. Jak teď jenom těch domácím dezolátům objasníme, že zemřít hladem ve studeném baráku je pro jejich dobro. Ale žádné starosti však víte, sociální fond, dešník proti drahotě a nenecháme nikoho padnout. To je u nás taková už dobrá tradice. A pak se hrozně divíme, proč ti lidi jako nemají tu skvělou unii rádi čím pak to asi bude. Ale zase na druhou stranu už se těším, až soudružka Pekarová vyleze po volbách ven a bude rozdávat moudra. Nějak se nám ta hodnotová politika celkově zašmodechává. Co zkusit raději hájit jen naše zájmy? Lepšo lidé nejsou schopni fungovat v normálním světě, kde není nepřítel a nadřízený, ke kterému by mohli vzhlížet. O jejich vztahu k naší zemi nejlíp vypovídá soudruh Farský, který vyměnil mandát poslance za stáž na univerzitě v USA. Něco tak bezvýznamného jako vrcholný politický orgán České republiky nebylo hodno jeho pozornosti, ale stáž u soudruhů v pardon, pardon, v USA, to je terno. Páníček si všiml pudlíčka a dovolil mu stáž. Úžasný úspěch. Co je proti tomu poslanecký mandát a hlasy nějakých bezvýznamných Čechů? Opravdu si ještě někdo myslí, že tahle banda trapných neumělů je vhodná skupina pro řízení státu? A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.